Nemluví se mi lehce, protože nedaleko tohoto místa se 25. října 1998 kvůli nepříznivému počasí zřítil vrtulník MI-17 a Česká republika ztratila 3 vynikající vojáky. Podplukovníka in memoriam Jaromíra Nasavrckého, majora in memoriam Rostislava Samce a majora in memoriam Bohumila Vávru. Naši vojáci plní složité úkoly ve velmi náročných podmínkách a v neposlední řadě dělají velmi dobré jméno naší zemi a jsou spolehlivými spojenci i pro naše zahraniční partnery. A já pevně věřím, že mezi naše budoucí spojence, ať už v rámci Evropské unie nebo Severoatlantické aliance, bude právě i Bosna a Hercegovina.